Ahoj lidi, jsem Robert Vašíček, zastupitel Prahy 11 a občan hlavního města Prahy. Toto je reakce na článek Zdeňka Ryšavého na Romea.cz. Poprvé jsem mile překvapen, že Romea vydala mou ostrou kritiku na Patrika Bangu, který mě předtím ve svém podcastu označil za extremistu či rasistu. To se mi samozřejmě nelíbilo, protože to nepatří k mé myšlenkové výbavě. Horší už je manipulace s původním textem, kdy Romea do titulku vypíchla, že SPD nevyznává rasistické hodnoty. Na tomto mém tvrzení trvám. Jsem dlouholetým kritikem vnitřních poměrů totalitních praktik a rozkrádání peněz a politiky nenávisti u hnutí SPD. Takže bych s chutí a rád přidal další adjektivum. Pokud ale chcete porazit SPD, nemůže to být za pomocí lži. SPD vyznává politiku nenávisti, hovořil jsem o tom v DVTV. Nemohu ale prostě lhát, že vyznává rasistické hodnoty, protože skutečnost je taková, že uznává univerzální nenávist ke všemu a všem, ale rasismus se naštěstí dogmaticky vyhýbá. Politický podnikatel Tomio Okamura se poučil, jak dopadl rasista Miroslav Sládek nebo jeho pohrobek Tomáš Vandas. Navíc sám trpí odlišnou barvou pleti a více než o rasismu můžeme hovořit o krizi jeho osobní identity, kdy se podle mého názoru nesmířil se svou jinakostí a svou společenskou nejistotu, maskuje politickou nenávistí. Když jsem v roce 2018 vstoupil do SPD, zařekl jsem se, že budu pozitivním hlasem hlavního města Prahy a že SPD změním k lepšímu. Pracoval jsem s tezí, že jde o vzájemné mezilidské nedorozumění mezi rodinou SPD a společností. V tom prvním být pozitivním hlasem jsem uspěl. V tom druhém změnit SPD k lepšímu v moderní občanské hnutí jsem selhal a můj odchod z hnutí, se kterým se nestotožňuji, byl naprosto logický a jenom odpovědnost k dvouletému mandátu místopředsedy SPD Praha, který se prostě neopouští, když získáte stovku hlasů, mě tam dále držel. Toho mě naštěstí zbavil přímo diktátor Okamura, když inscenoval neplatné vyloučení, tak jsem mu dal 8 dní na to, aby to udělal podle stanov a potaj jsem sám odešel. Dále se v článku praví, že údajně spolupracuje s dezinformátory, konkrétně padá jméno Patrika Tušla. Člověka, kterého jsem viděl na jediné demonstraci, které jsem se za poslední 3 roky zúčastnil a vystoupil na ní, abych mohl kritizovat energetickou politiku vlády České republiky. Spolupráci si představují jinak než jednolivé představení na Facebooku, kde jsme konfrontovali vlastence a Romy. Dále se Romea skrze svého ředitele Ryšavého opírá o server Praha In. To je poměrně zajímavé spojenectví a dovolte, abych opět kritizoval účelovost mediálních válek Sdružení Romea, když se dokáže spojit doslova s Okamurou. Praha In je totiž personálně spojen s předchozím hnutím Úsvit Tomia Okamury. Vedoucí administrátor webu a sociálních sítí Georgi Bidenko působil jako místopředseda hnutí Úsvit v době předsednictví Tomia Okamury. Důkaz ve článku níže, kde mají krásnou společnou fotku. V pozadí Praha In stojí lidé z Parlamentních listů, konkrétně dlouholetý šéfredaktor obou portálů Jan Holoubek a hnutí SPD si pro změnu od svého vzniku platí Parlamentní listy, které právě slouží jeho politice nenávisti. To byste ale, pane Ryšavý, měl vědět, ne? Nebo jste s nimi skrytý kámoš a boj za Romy jen dotační podvod a zástěrka? Za fotku se Zuzanou Majerovou se nestydím. Kdyby byl přesvědčen o tom, že je rasistka, nikdy bych si s ní fotku neudělal. Druhý na fotce je předseda Svobodných Libor Vondráček, který také není rasista. Je to tedy hledání rasistů tam, kde nejsou. Na závěr mě zaujala manipulující věta pana Ryšavého, která mě dává do kontextu s možným fyzickým napadením Patrika Bangy. Zní doslova: novináři v Evropské unii a v zemích, když usilují o vstup do této organizace, čelili stupňujícím fyzickým útokům i větším hrozbám v kyberprostoru i v roce 2020. Pane Ryšavý, Patriku Bango a ostatní, kteří se nemůžete vyrovnat s realitou, že Robert Vašíček spolupracuje s Romy, mám pro vás důležitý vzkaz. Nesouhlasím s tím, co děláte a píšete, ale nikdy bych se vás fyzicky nedotkl. Jsem dostatečně silný člověk, aby se po mně vaše špína svezla jako kapky vody po pláštěnce. A kdyby se Patrik Banga ocitl v nějaké bitce, podal bych mu pomocnou ruku. Ale to bych udělal i v případě Tomia Okamury. Ostatně násilí do politiky nepatří. Pusťte si na závěr mé video z doby, kdy jsem byl členem SPD. Vyzývám proto Patrika Bangu, abychom spolu uskutečnili rozhovor, klidně ve společném formátu s představiteli Roma Luma. Věřím, že lidé, kteří se potkávají, k sobě najdou cestu, jakkoliv jsou příkopy hluboké. Sdílej to dál.